Minulé pondělí zemřel vnuk skladatele Antonína Dvořáka. Ta zpráva nás zasáhla o to víc, že jen pár dní předtím s ním dokončil natáčení David Vondráček. Reportáž jsme ustříhali minulou neděli, ale její vysílání jsme odsunuli o týden později. Nikdo z nás netušil, že portrét muže, který svůj čas nejraději trávil v letním sídle slavného skladatele ve Vysoké u Příbrami, bude jeho nekrologem. Čest jeho památce. Pane Dvořáku, jaký je to pocit, když novosvětskou symfonii si vzal Armstrong, kosmonaut na měsíc? No, pocit je to jistě vzácný, protože nedávno jsme se dostali do takové debaty o významu slova regionální. A ve spojitosti s Dvořákem jsem hrdě tenkrát prohlásil, ač to je teda proti mému zvyku, že Dvořáka spojovat se slovem regionální je těžko, že rozhodně on byl nejenom národní, on byl evropský, on byl světový a dokonce podle Armstronga byl i nadsvětový. Teď na jaře a v létě jezdím dost často na Vysokou. Pro mě je to pokaždé zážitek, protože čím jsem starší, tím jsem citovější. Já si dokonce někdy říkám, že jsem ubrečený nebo uzvaný dědek. Jaká je historie domu ve Vysoké u Příbrami, kam jezdí vnuk Antonína Dvořáka každou možnou chvíli? Koupil jej za velmi dobrou cenu v 80. letech předminulého století slavný skladatel velmi levně od svého švagra hraběte Václava Kounice. Antonín Dvořák bývalý špejchar zrekonstruoval a začal do Vysoké jezdit na letní byt. Vila Rusalka patří rodině Dvořáků dodnes. Vnuk skladatele to má ze svého bydliště v Příbrami 10 kilometrů. Já jsem sem začal jezdit od samého narození, protože rodák jsem z Příbrami. Otec původně, když se oženil, tak se nastěhoval sem. Potom se narodila moje sestra, ta se narodila v Praze. A otec poznal, že z Vysoké je k lékaři dost daleko, tak zakoupil dům v Příbrami a od té doby jsme sem pravidelně jezdili. Tady jsou Antonín a vlevo a vpravo můj táta Otakar. Otakar byl o 3 roky mladší než Antonín. Skladatel měl celkem 9 dětí. 2 v raném dětství zemřeli. Otakar, otec našeho Antonína Dvořáka, byl 2. nejstarší. To je manželka Antonína Dvořáka, skladatele, ano, že jo? Ano, to už je jako vdova. Ona přežila dědečka o 27 let. Mám fotografie krásné, kde mě chová v náručí jako krásné, kučeravé, blonďaté děcko. A jsem tady do těch míst jste jako dítě jezdíval? Jsem jezdil velice často. Jako dítě jsem tady trávil i prázdniny. Dědeček jako celkem otázku výchovy dětí nechával babičce hlavně. Ale táta má vzpomínku na to, že jednou teda od dědečka dostal výprask. A sice za to, že tady totiž v zahradě měli někde kuželník.
a nějaký chlapec, který ty kuželky stavěl, tak se tátovi nějak znelíbil a táta jako klukovský ten prostě měl prak a střelil toho kluka nějak tím prakem a za to teda dostal přímo od dědečka. Jako dítě jsem to měl jistě náročný, ale teď jako stařec to mám ještě náročnější. No ale i když jsem byl malý dítě, tak tetičky mě tady většinou nosily na zádech. A to mě dobrý. Prý já jsem jednou prohlásil, teto neboj se, já tě držím. A přitom ona mě nesla na zádech. Já se vždycky divím tomu, jak u takového malého stolu on napsal takový obrovský věci. A tady co mohl napsat? Jako? Tady toho mohl napsat mimo jiné 8. symfonii, mimo jiné Rusalku a spoustu dalších věcí. To je jako Largo. To je Largo, ale je to v jiné tónině. No. Ale vy jste teda hrával na klavír, nebo jak to bylo s rodinou? Nutili vás nutili mě jako, najít geny? Jako dítě mě nutili, ale já byl tak vytrvalý, že jsem si vymejval oči borovou vodou, že mi slzejí a že to rodiče to vzdali. Já jsem nastoupil k Uranovým dolům v roce 1949. Napřed jako geolog, potom jsem pracoval i jako důlní dozorce. Zřejmě pro mě to asi byla výhoda, protože někteří lidé jezdili do Jáchymovských lázní kvůli tomu, že tam dostávali dávky ozáření. Možná, že mě to působilo blahodárně, protože já jsem skutečně odfáral celých těch 20 let, kdy jsem musel odejít pro ohrožení nemocí z povolání. Takže jste v penzi 38 let. Takže jsem 38 let penzista a hrozně si pochvaluju tohle zaměstnání. Ale to jste v penzi taky jako váš tatínek, který taky ve 48 šel do penze, protože měl tantiem i po dědečkovi, ne? Mohl žít s tantiem. Díky tomu, že teda Dvořák byl velice hraný v té době, tak jako myslím, že nežil špatně. Kvůli tomu taky tatínek mohl napsat všechny ty knížky o drůbeži, ne? Napsal knížky o drůbeži, zařídil si tady výběhy pro slepice a králíky taky. A všechno bylo čistokrevný, to všechno mělo rodokmen jak anglický lordi. Dědeček tu choval holuby a když se anglická královna zeptala, co má ten Dvořák rád a oni řekli holuby, tak ona mu poslala nějaký párek holubů. Dědeček se hrozně zasmál a pá, představ si, co by se stalo, kdyby jsme řekli, že mám rád lokomotivy. Jsem velice spokojen s tím, že se nám podařilo uvést zahradu do takového stavu, jakým je dneska, protože kdyby tady Petr neoddělal snad tisíce hodin, tak by to byla džungle naprosto neprůchodná, jedině s mačetou. Já tady pobývám přes den velmi často, pokud mi to dovolují podmínky, bydlím tady nedaleko, tud 7 kilometrů. A ta zahrada má kouzlo staré zahrady, kde na vás dýchne atmosféra jakoby zašlých časů. Tak. Dědoušek mi to odpustí, že ho přenesu na chvíli někam jinam. Dědoušku, no.
Aha. Podívejte se. Antonín Dvořák koupil od pana Michla za 280, je to tak? Ano, ano, ano. 280 zlatých to vypadá, ale prvního má je 1884. Když jsem byl malý, tak mi tatínek vyprávěl, jak na tomto nábytku seděli, při obědě seděli 1. května v roce 1904 rodina a na této židli prý se stalo to, ano, je dokonce označená senzibilem, takovým křížkem, tam se mu udělalo nevolně a vlastně začal jeho konec. No. Takže on vlastně zemřel na místě? Prakticky zemřel při obědě, se dá říct. Mým velikým štěstím v životě je moje potomstvo. Tady je moje vnučka, tady je její manžel a tady je jejich potomek. Toníček Dvořák VI. On má složitější jméno, protože jeho tatínek je Singapurec, takže má Rehan Antonín Dvořák Goš. Tak jak je u vás v Singapuru počasí teď právě? 33? Jo? 33, dědo. To je tady každý den. Tak co dělá malej Toníček, sestej, co? Já ti ho ukážu. Ukaž nám ho, no. No je. Hele, a co ten dudák? Já se necítím sám, přestože tu se mnou ona není, protože mám rodinu. On zemřel, bylo mu 63 a mě bude 88, takže je tady velký rozdíl. Kolikrát mám výčitky svědomí, že ho tolik přežívám, abych vám se přiznal. Každý den děkuju Bohu, protože opravdu tak požehnaného věku, jako se já dožívám, se dožíval málo kdo z rodiny. A můžu říct, že v poslední době vyjma své rodiny se věnuju víceméně jenom dědouškovi. Já se vůbec nenudím. Ta-ra-ra.